Čus, já vás vítám u další videa a dneska tady máme další video opět se s vámi podělím o takovej story time po delší době a dnešní story time bude fakt v celku dost zajímavý. Po asi tak týden zpátky jsem hrál jednu dost velkou show a stal se jeden takový celkem nemilý incident. První si jenom říct, že v tenhle den jsem hrál dva časy. Hrál jsem úplně jako první a potom jsem hrál úplně jako předposlední, takže když jsem začínal, tak tam z začátku logicky nebylo úplně tolik lidí, ale i tak tam bylo pár lidí a tenhle fail byl v celku dost zajímavý a ani nevím, jak se mi povedlo udělat. Jednoduše jsem začínal, začínal jsem prostě takovej čileček, pohodka, um, najednou začaly víc, víc a za víc chodit lidi, tak jsem, tak jsem tak nějak prostě jel dál úplně v pohodě a blížilo se asi posledních pět posledních minut mého setu, tak jsem si říkal... OK, sice na to budu mít spoustu prostoru potom, když budu hrát jako předposlední, ale už užijeme si to i teďka ne? Tak jsem pouštěl jednu písničku, um, hrál jsem God's Plan, určitě hodně z vás zná tu písničku, hrál jsem na to jeden budlek, myslím, že od Holy Hrál jsem tady tuhle písničku a jsem si řekl, OK, všichni to znají, um, bude to určitě strašně super. Takže jsem vylezl na stage, jo, prostě jsem vyšplhal se na tu stage, která je pomalu vyšší jak já, ty vole. A byl drop, úplně pohodička, úplně nejlepší to bylo a potom jsem si z nějakého důvodu řekl, já z té stage neslezu jako normální civilizovaný člověk, já, já z té stage Zeskočím jako fucking Iron Man, ok? Já jsem, já jsem reálně, já jsem se asi cítila, kdybych byl super hrdina, který teďka proboří střechu. Já jsem reálně úplně vyskočil co nejvíc, co jsem dokázal. A jak jsem vyskočil, tak jsem si říkal, to je super, that feels good. Pak jsem začal dopadat a řekl jsem si, to nebude dobrý. Buď to se teďka propadnu celou zemí a nebo se prostě něco jednoduše pokazí. Dopadl jsem a k mému překvapení se zastavila hudba. A Samozřejmě nebylo tam bohu víc, kolik lidí, takže to nebyla bohužel jaká tragédie, všichni jsme se tomu víceméně jakože zasmáli, nebylo to žádné, že oh fuck, co budeme dělat teď. Mně bylo jasný, že jsem na chvilku jenom prostě něco vypojil a že to stačí zapojit a všechno zpátky znovu pojede. K chvilku jsem zkoušel, ten, máte v podstatě playery a playery jsou to, co vám v podstatě hraje, že jo, přes co hrajete písničky. Zkoušel jsem ten player prostě zastavit, znovu pustit a to nefungovalo, já jsem si říkal, OK, co je? Dal jsem tam druhý player, nahodil jsem tam prostě druhý player a ten mi taky nešel pustit. Tak já jsem říkal, co je. Tak jsem samozřejmě přibyl, že o technik, že viděl, že prostě to nehraje, že něco je asi špatně. A hned jak tam přibyl, tak mi došlo, že já jsem dement a že ten druhý player mi nejde spustit kvůli tomu, že jsem si na něj ještě předtím, než jsem na tu stage lezl, tak jsem si na něj položil sluchátka. Když si na ten player položíte sluchátka, tak ono vám většinou ten player tak trošku nehraje. <laughs> Takže ten druhý player mi nehrál kvůli tomu, ale potom reálně ten technik přišel, on se toho playeru, který předtím přestal hrát, on se ho dotkl a znovu to začalo prostě hrát, úplně v pohodě a úplně že, cože? A do začka nevím, jak se mi to povedlo, prostě když jak jsem dopadl, tak jsem ten player musel nějak asi trošičku povypojit, vůbec nevím, jak se mi to povedlo, aby to bylo pro představu, ta stage, uh, byla, to nebyla normální stage, která by tam byla prostě postavená už dlouhý roky, uh, byla to skládací stage, tím pádem, když na ní prostě těžce dopadnete, tak to není, nemusí být úplně nejvíc stabilní a naštěstí všechno dobře dopadlo. Tohle bylo poprvé, co se mi to stalo a jinak se mi takhle, jako, jak říkám, musím zaklepat, ještě se mi takhle nastalo, že bych zastavil prostě normálně hudbu. Myslím, že to byla dost zajímavá zkušenost, jsem rád, že se to stalo, když tam bylo zhruba asi tak 30 lidí, než když jsem potom hrál, těch lidí tam bylo asi 500. Kdy jsem hrál jako předposlední, takže jsem rád, že se to nestalo v tamtu chvíli, to by bylo asi o dost horší a o dost blbější. Ale jo, to je moje velmi unikátní zkušenost, co nemyslím, že se stane leda, leda, komu, že prostě dopadne na zem, jak Iron Man na něco vypojí. A um, pokud se vám tady tyhle historiky líbí, dejte like, protože odběr, pokud ještě nemáte. Taky jsem vám někde tam asi v průběhu hodil to video, úplně jsem říct, že vám hodím, ale hodím vám sem ještě jednou, kdybyste si ho neužili dost. <laughs> No, pro tohle video to je všechno, díky moc, že jste se koukali, můžete dát like, popřípadě odběr, pokud ještě nemáte. A napište mi do komentáře, co byste na tomhle kanále chtěli víc vidět, chtěl bych tady něco málo víc natáčet, takže jo, zatím se mějte a zatím čus.